On Christmas Eve many years ago, I lay quietly in my bed. I did not rustle the sheets. I breathed slowly and silently. I was listening for a sound I was afraid I'd never hear. Takže ahoj, já vás vítám u prvního dílu našeho let's playe ze hry The Polar Express, neboli Polární Express, a také zároveň u prvního dílu naší vánoční série roku 2021. Jinak tato hra, co bych tak mohl říct na úvod, vyšla 3. listopadu 2004 pro Microsoft Windows, vyvinuta byla také pro PlayStation 2, Game Boye tuším, a ještě co si to nevím úplně přesně. Vydavatelem je THQ Incorporated a vývojářem je Blue Tongue Entertainment. Jinak já si tady zpomalím tuto myš. Jo, tato hra mi dala docela problém vůbec to za prvé rozběhat, za druhé nějakým způsobem to zprovozně, aby to šlo natáčet, ale naštěstí se podařilo. Jinak tato hra by měla být rozdělena do 6 kapitol. Jo, první bude s názvem Polární Express, potom je střecha, strojovna, zpět na palubě, severní pól a závod u Santy. Jelikož tady tento let's play bych chtěl rozdělit na 3 díly, jo, jeden je dneska, druhý bude někdy v půlce prosince zhruba a třetí díl bych chtěl udělat přímo na Štědrý den, kdy tuto hru dohrajeme, tak bych chtěl ideálně v každém díle, v každém videu udělat ty kapitoly 2. Uvidíme, jak se nám to tady podaří, jinak hlasito jsem se snažil tady vyštelovat, jo, aby to šlo v pořádku, já si to ještě tady můžu pro jistotu zkontrolovat, jo, nejsou tady žádné moc možnosti nastavení tady v této hře, jo, je to přece jenom stará hra, takže tady, jo, tady tato muzika, jo, snažil jsem se to tady poladit, snad to bude dobré, kdyby to bylo moc potichu, nebo to naopak řvalo, tak do příštího dílu samozřejmě bych to zase opravil, jinak tam v tom bonus contentu tam není nic, nevím, co bych pro to musel udělat, aby tam něco bylo, takže si dáme tady new game, abych to tu zbytečně neokecával, jo, dáme si tady naše slavné jméno, jo, slavné, neslavné jméno. Doufám, že se vám tady tento let's play bude líbit, jinak tady tuto hru jsem nikdy nehrál, jo. Takže nevím vůbec, co mě tady čeká, jenom se mi vlastně objevil loni, jsem zjistil, že vůbec taková hra existuje. Jo, tady máme už tu slavnou cutscénu, je to teda jenom anglicky samozřejmě, tady máme tohoto konduktora a tohoto Chrise, jo, což vlastně je jakoby ten Hero Boy. No je to trochu potichu, jo, ale je to vlastně ta scéna z toho filmu, jo, mělo by to být, jo, to je ten Know It All, jo, ten co všechno ví. Ten čumí vole jak červ z jabka. Jo, to je ta Hero Girl, jo, tady nejsou nějak ty názvy, jo, těch postav nebo jména, jo. Jo, to je z toho filmu, jo. Takhle, takže to by ještě odpovídalo, ale samozřejmě uvidíme, jak potom se bude líšit ta hra samotná od toho. Jinak doufám, že si tady toto společně užijeme, jo, tady tuto krásnou sérii. I can't stand children. They're the only ones silly enough to believe in Santa. It's toys that make Christmas fun, not Santa.
Jako zatím to vypadá pěkně, jo, tady tento vlak, to mi připomíná, vole, cestu kolem světa, jo, i tady tato grafika, jo, protože to tak vyšlo nějak po sobě. Jo, a tady se to liší v tom, že vlastně tady tento Ebenezer Scrooge, kterého my vlastně známe z vánoční koledy, Charlesa Dickense, jo, tak ukradne vlastně tady těm dětskám lístky, aby se nemohli dostat na ten severní pól, jo, takže, jo, vidíte to. I'd never lose my ticket. I always keep it here, safe in my pocket. My ticket, it's gone. Máš tam hovno, ty vole, chlapče. If we don't find our tickets, we're all gonna get kicked off the train. It's standard procedure, you know? Everybody calm down. Now why don't you go and search for your tickets in the other train cars, and if the conductor comes by, we'll cover for you while you're gone. Okay. They might not be able to find their tickets by themselves. Maybe one of us should go and help them. Okay. You stay here and keep an eye out for the conductor. I'll go and help find their tickets. No. Vážení přátelé, se omlouvám, že jsem teďka jako do toho nekecal, ale já se tady jakoby snažím trochu do toho vžít, jinak ovládání teda je po staru bohužel jenom na šipky, jo, a mezerňaj zem se skáče, jinak myš tady nedělá nic, jo, kamera je pevně fixovaná, jo, já tady vlastně nedělám vůbec nic, jo, ani neotáčím nějak kameru, ani nic tady nedělám, ani neotvírám dveře, jo. Ježišmarja, tady zase budu něco tady budu muset zase překládat. Pray space to jump, jo, tak tomu bych ještě rozuměl, jo, tady tomu. Pray double space, našel jsem coina, za každých 20 coinů obdržím nějaké extra continue, nevím co to je extra continue, asi že press enter to close, asi jako nějaký extra život, jo, tak to vypadá, jo, nevím co tady dělají ti šulí brci přesně, jestli to mám nějak teďka se jim vyhnout, jo, aha, já se musím asi tu nějak těm kýsňám vyhýbat, jo, tady musím proběhnout, to se nám povedlo celkem. Did you find your ticket? I'm afraid to go in there. It's dark and spooky. That Jack in the Box has my ticket and it won't give it back. Ty vole, to je dárku, kurňa, to je víc, vole, než jak jsem dostával, vole, za mladá. Do you know which Jack in the Box has your ticket? Nebo jak náš soused, to bylo asi před třema rokama, jak jsem přišel do sklepní chodby, jo, a tam to bylo celé zavalené, jak to vytahoval ze svojich místností ty dárky, ale to byla totálně celá chodba zavalena. Nevím, co tady máme dělat, jo, pray space to jump, tak zase tady mám asi přeskákávat někde, jo, ale dveře jsou zamčené, the door is locked, jo, takže nevím, co tu mám dělat, jo, ten tady taky skáče, hold shift to wind the jack in the boxes. Aha, jo, já tady mám, a nevím, co tady mám dělat, tady tohoto kašpárka jsem tady odevřel, present hold shift. Už to mám otevřít všechny kýsně, nebo co tady mám robit. Tady asi možná bude ten klíč někde mezi tím. Počkej, tady ještě další. Zkusíme, jinak nevím, vážení přátelé, jak je tato hra dlouhá, jo. Protože, jak říkám, já jsem to nehrál. Press shift to talk. Hey, why did you run off? I can't open the toys without you. Ježišmarja, ty jsi jakýsi posránek tady, ale já to budu s dovolením v rámci zkrácení herní doby asi přeskakovat tady tyhle ty rozhovory, protože za prvé to stejně nemá titulky, jo, takže, to už dobré, ale tak jak, kde to, aha, počkej, on mi taky ubližuje, tož tak co tu mám porábat, ty vole, to jsme se zadrbali hned na začátku, tady to nejde, it's tu, aha, můžu. Já musím na něho počkat, až on mi zasvítí, jo, našli jsme tu blbost, tu vstupenku na popraviště, ty vole, tož dobré, jak to mám vzít, asi to nemám vzít, on si to asi musí vzít sám, vole, nebo já nevím co, nebo zase musíme s ním mluvit nejdřív, no zda, jak jsi se tady bugnul, vole,
Jo, aha, já musím na to takhle skočit. You found it! You found my ticket! No, no. To jsem borec, co? Jsem našel tvoji jízdenku. No to už dobré, jaká jsi? Počkej, jak to mám otočit? To nejde otočit. No, vážení přátelé, toto bude určitě velice zvláštní let's play. Jo, tady pokračujeme dále. Scrooge puppets have... trap the puppets to find the key. Jo, takže potřebuji nějak, jakoby... zapasťovat tady tyhle ty papíc, jo, abych našel klíč. Ačka, ale to nic nedělá, vole. Tak nevím, shifty až tež nic nedělá. Jak to, jestli mám do toho kopnout. Ačka, nebo co tu s tím? Ne, to moc, no to je ovládání, vážení přátelé, jo, takhle. Kick the ball at the lead. Jo, já to musím, jo, už tomu rozumím. Já to musím tady stůj to kopnout. A ještě musím zavřít. Ještě jednou. No, to se mi nepovedlo úplně. Jo, oni to tu budou po mně vyhazovat, tak je to dobré. Tak. A ještě potřebuju dostat ten balón. Jo, takhle. Takhle to potřebuji. Tak jako ono se to dá celkem intuitivně naučit, jo. Pokud nejste úplný debil jak já. Jinak, nevím, kdy bude ještě ten příští let's play tady z této hry, jo, dobrý. Počkej, no tu šest. Well jumping, jo, takhle, já můžu dvakrát skočit. Ale příště bude teda to Lego a potom se můžete těšit asi pravděpodobně toho 8. tam mám plánu toho Do You Let It Legends Who Framed Santa Claus, jo, co bychom si zahráli. Hey, pak asi bude zase ten Polární Express. Pak asi bude ta hra mého dětství, možná, nebo to další Lego, to ještě uvidíme, jo. Takže pokračujeme dále. Doufám, že, jak jsem říkal, že si to tady spolu užijeme. Jinak o nějakých... počkej, co tu mám dělat? To pick things up. No, už mě tady trefil. Jakési sušenky. Aha, počkej, já to musím nějak chytit. Jo, a throw. No, teď se to tu srazilo ve vzduchu. Dvě sušenky. On to hází furt do jednoho místa. Tak, chytnem. On to hází furt tady. No počkej, to potřebuju se tady nějak trochu naskýlit, jo? Jo, počkej, já mám tu minci. Tak je jakýsi jídelní vagón tady. Takže jak jsem říkal, nevím, jak toto bude dlouhé, jo, nakonec. Protože nevím, jak je toto dlouhé, tak tě uvidíme, ale dneska bych chtěl nahrát zhruba asi těch 40 minut, zhruba, jo, aby... Jo, takhle, super. Ježišmarja, no tak teďka už to bude větší prdelisko. Protože oni, jo, dobré, oni už to házejí do třech míst. Jakýchsi ptačích hnízd tady. Tady, no aha, už mě to pinklo. Počkej, já to budu muset celé opakovat, jo, do prdele. No ale tak už aspoň vím, jak na to, takže tady si vezmu sušenku. Franto. Aha, počkej, to musím asi podržet déle. Tak. Jo, takhle. Drbeme to na ně. A teďka oni hází takhle do kříže a ten jeden hází do prostředka. Takže já sejmu tady toho prvně. Jo, teď sejmu tady toho. No nesejmu, protože on se zrovna se tam zaklopil. Tak, teď ho sejmu. Tak, a teď tam toho třetího blbce. On to tady nechal. On to tu hází úplně jinam. Tak si to vezmu odsuď. Tak. Tak, super. Ježíš, ale ještě další jsou zase, ty vole. Počkej, ti to hází takhle různě. Tak. Počkej, nesejmul jsem ani jednoho, i když jsem měl. Tak, teď jsem sejmul jednoho. Dobré, ten mi to hází sem. Tak, super. No jako ono to nebude zas tak těžké ve výsledku. Jo, vidíte to.
No, ještě teďka vylezou tři tady vpravo. Opět hází tady do tohoto rožku. Tak jenom se rychle. Tady jakási lékorka, vole, nebo co to tam je, ty vole. Jinak, co se týče Vánoc, to bych vám teďka jenom mohl takhle říct, než tady doházím. Jo, tak já vlastně ještě letos nemám uděláno prakticky nic, jenom mám teda vyrobený adventní věnec a v kuchyni mám jakoby takový ten tradiční ubrus s těma chalupama, jo, co vždycky vlastně vidíte v LEGO videích, takže letos tomu nebude jinak, jo, takže to tam zase uvidíte, no a to jsou dvě jediné věci, které já zatím mám udělané, jinak výzdobu ještě nemám, jo, jako takovou to budu dělat až teďka někdy. V příštím videu už asi vám řeknu, že výzdobu mám, jo, protože to chci dělat, už tak co je, tak to nefunguje. No tuž take this, vole, ale tak vole maximálně může take svoje hovno z hajzlu, dobré. Už ti to stačí, jo, ty blbče, ježiš, kolikrát to tady ještě budu vystřílovat, vole. No dobré. Kurňa, to než to vyhodí, ty vole. No, dobré. Tu už tak házej, no super, jsem konečně trefil toho jednoho. Teďka si počkám tam na toho. No, to samozřejmě než on to vyhodí. Tak to trvá. Dobré, házej, vole, no super. Než on se zase zaklopí. No, tak chyť to, tak. No, au, vole, dobré. Ježiš, to je ale blbec, ty vole, neschopný, hlavně, že tady má svůj župánek. No, dobré, vem to, seber to, házej, no, take this, super. Už mi dáš pokoj, ty dětku, ty vole, to tady bude na půl hodiny, tady házení dortíkama, vole. No, zase au, a to asi ale neděje prde, jestli to teď budu opakovat. Protože oni to tu hází jak smyslu zbavení. Aspoň jednoho, no super. Tady musíte pobíhat jenom takto. Tak, další pána hulení. Jo. To si vezmu. Tak, super. Už ti to stačilo? Ježiši Kriste. No tak to bude asi fakt na dlouho, vážení přátelé, tady s takovou. No, dobré, prosím tě, už se dí se zahraba, dětku, prosím tě. Dobré, házej, no. Samozřejmě se netrefil ani jednoho, bo ten tady než s týma svýma reflexama to vyhodí. To trvá půl druhé hodiny. No, dobré, aspoň jednoho jsem sejmul. Jo, ale jako pěkná hra zatím, sice to ovládání není nejlepší, jo, teďka tady mačkám shifty až jak debil a hovno to dělá. No počkej, oni teďka to už hází to i jinak, oni už se tady naučili teďka. Dobré, to se nesmí srazit s těma blbostma ve vzduchu. Tak, no, dobré, házejte, tak, já házím, tak, další. Teď už by to snad mohlo být poslední, jenom ať mě tady ten nezadrbe. Tak, super. No, hurá. Super, last one, no paráda. Bordel tady je neskutečný a neobádaný, ale to nevadí. Hlavně, že pokračujeme dále. Nevím, kolik tady těch vagónů je. A to vypadá, že jako by možná už by byl konec té první. Tady se co si stalo, jo, takže já to tady jenom přeskočím. To tady podsvakuje krásně tyhle ty kolesa. Ježíš, zase ten debil. No mohli tu dát aspoň třeba titulky, jo, protože oni jak tady huhlají blbě, tak skrutí z blocking your blokuje tvůj přístup do, nevím, nestačím to ani číst, jo, protože to je jako vždycky je na půl minutky. Dobré, hlavně on mě nesmí
Hlavně on mě nesmí tady zasáhnout. No no, vole, dobré. Tu se kopej! To dětka plesnivého. Tak no. Se mi to ubralo zas. Jo, aha, on má tady životy. No, než to kopne ten blbec, no, dělej, už má jenom jeden život. Nesmíme se nechat podělat, no, dobré, a je to. Černý dědek se střelen. You have defeat Scrooge, už jsme ho porazili. Musíme jít do passenger nějakého toho a zatáhnout za brzdu. Jo, to si taky pamatuju tady z tohoto. To bylo, myslím, tam nějak někde před tím mostem. Jak tam chyběl ten most, ale to bylo až někdy jako v pozdější pasáži. On to tady moc nekoresponduje s tím filmem, jo? Tady jsou... Tady, jo, tu přistoupil ten kluk, ale teď si nespomenu, jak on se jmenoval. Myslím, že... No, nevím teďka. Ja, tak to nebylo před tím mostem. To bylo až po, ten kluk, já nevím, kde on přistupoval. No já si to moc nepamatuju, vážení přátelé, musím se přiznat. Teďka mi to úplně... A ono je to tady anglicky. To mě trošku jako štve tady na tom, jo. Protože kdyby tu dali aspoň titulky, jo, nebo to nějak to, tak bych z toho měl trošku větší požitek. Jo, nějak tady melou, tak ono to není až tak jakoby... Nepojímám to tak, jo, jak prostě když máte nějakou hru, kde jsou aspoň české titulky, jo, protože on tady co si mele, jo. Musím najít, získat pět points, abych jakoby vyhrál, jo. No, tak to je něco pro mě tady toto. Jo, dobré, jeden máme, tak je to paráda. Tak tady, tak to by mohlo aj jít. Dobré, vypustíme míček, jo, krásný. Ona by to nestíhal, ale abych to já stíhal zase na druhou stranu. A jako hra je pěkná, jo, jenom škoda toho příběhu, že to je vlastně takhle anglicky, že si to úplně jakoby nepřipojím si to k tomu. Těm cutscénám nebo jakoby k tomu filmu, jo, že teďka úplně přesně mě to trochu zmátlo, jo, to zatažení za tu brzdu, já si pamatuju, spíše z té pasáže, jak tam dojedeme k tomu místu, kde není tam ten most, jo, a takhle, takže tady úplně si to nepamatuju, jak to bylo s tím klukem, já si pamatuju, že on byl tichý, jo, jak nastoupil, že on s nikým nemluvil a my jsme se vlastně s ním pak spřátelili, jo, bo on to, you've part of a toy, aha, já jsem nějakou část hračky jsem našel, to nevím, jestli to pak budu potřebovat, jakoby později k něčemu, jo, ale už máme 4 body, on nedal ani jeden, tak zatím je to dobré, tak jenom to tady nějakým způsobem vyhrát, jo, a neposrat to jako vždycky, ale to už máme v kapsandě, jo, tak vyhráli jsme, jo, krása. Ale úplně si nepamatuju, proč my jsme vlastně zatahovali za tu brzdu tam, jo, a nevím, kde tam ten kluk, kde tam byl, to se musím znovu letos podívat na film, jo, to já se dívám se každý rok na to, takže, nebo ne každý rok, ale loni jsem se třeba díval, jo, je to taková tradice, díval jsem se i na Grinche, a co tady máme dělat? Try again, aha, já se musím nějak asi skrývat, jo, já jsem se teďka... A co tu mám dělat? Aby mě ten kuchař neviděl tady? David Kuchařípa tady máme, ty vole. Teďka můžu? Asi můžu, ty vole. Dobré, našli jsme. Before. To flip the camera. Aha, tak se to otáčá. Nulou, ty vole. No tak to mě nenapadlo, ty vole. To tady je velice,
velice prehistorické ovládání, musím říct, to jde jenom na šíp koně, ještě to nejde na VSAD. Jo, počkej, on tady bude vyhánět tady tento smrad z tohoto hrnce. Asi tu vaří jakéhosi srnce. Jo, počkej, tak to nic. Who's dead? No nic, tvoje babina to byla. Ježišmarja, teďka to musím udělat celé na novo asi, že? Jo, ano, jistě. Já to musím udělat celé znovu. No, do prdele. Tak toto bude trochu horší, bo tady tyhle ty stealth věci, to není... Není úplně můj šálek piva. Jo, teďka on tady bude inhalovat tady tento smrad. Jo, si vezmu ten lístek. Tak, flipnu kameru. Počkej, abych to mohl udělat tady takto rychleji trochu. Ten kuchař, on to tady bude obcházet tudy. No, dobrý. A vracíme se. Tak to bylo dobré. Jo, tady zase nějaký jiný kluk. Toho si úplně nepamatuju, že by tam jako se nějak účastnil. No a teďka mám kam jít. Teď tady vaří, tu hra jakási koleda už z toho. Jo, dobré, můžeme pokračovat. To je jakési skladisko. No, tak na tu střechu se asi nedostaneme, vážení přátelé. Ono je to docela dlouhé a docela dost věcí tady je. Catch the mice by pressing shift. This is basket. No tuž, I'll catch you, dobré. Jo, takhle, já na to musím skočit, vole, nebo... Jo, takhle, mám jí. A hodí mi do kýble. A asi kolik jich se sbírám. No, dobré. Kolik jich se sbírám, nebo musím všechny tři, vole, sebrat. Nebo nevím. Já jsem takový zmatený, vážení přátelé, dneska, ale ono se to do příště zlepší, asi tady o tomto něco trochu nastuduje, jenom já jsem nechtěl jakoby koukat na jiné let's play, abychom si to spíše spolu užili. Jo, jenom se omlouvám, že přeskakuju ty cutscény, ale ono stejně jakoby z toho, co to je tady za věc. Tady to jaksi klůže. Crush the ice cubes with the ice smasher, jo. Máme rozbít tady tyhle ty ledové bloky s nějakým ice rozbíječem. Je ta ticket, prostě jízdenka, musí být skrytá v jednom z nich. Tak, jak si mám vzít ale tady tento? Jo, aha, takhle. Tady to takhle rozbíjíme, tady jakýsi dáreček tady máme. Tak, no, dobré. Rozbijeme to ještě jednou. Jo, tam musím asi tady ty malinké. Tady asi to v tom dárku je ta jízdenka. Jo, ne, tady je jakási mince. Tady máme dáreček, ještě další. Tady je další mince. A nevím, kde tady je další ten blok tohoto ledu. Jo, tady ještě. Ledí vod tady je, vole. To mě ale asi neubližuje, výjimečně. Jako jedna z mála věcí tady v této hře mi to neubližuje. Jo, jinak je to vánoční, jo, zase, takže já se tady budu snažit trochu krotit, jo. Nebudu tady mluvit tolik o hovnech, o sraní a tak dále, jako jste zvyklí během celého roku jinak, takže... Takže asi takto, ale samozřejmě trošku si tady jakoby i zanadávám, pokud se mi nebude dařit a tak, takže budou to zase takové trošku tradiční let's play ode mě, ale s vánočnější tématikou, jo, pochopitelně. Já jsem se na to těšil, doufám, že i vy. Vím, že třeba Benjamin mi tam psal, že mu to vždycky pomáhá dotvořit tu vánoční atmosféru. Jinak já se do příště zlepším a nevím teda, kdy to bude hrát, jo, ten Polární Express. Dneska máme teda úterý 30.11. Takže už sice advent je, ale ještě v televizi tak jakoby nějaké vánoční věci moc nejsou, jo, takže... Takže teprve uvidím, co bude a kdy, jo, thank you, už jsem pomohl najít, jo, takže můžeme asi pokračovat dále. Ještě tady se, co si se dělalo, jakési pesky papíc.
throw toys at them to, jo, musím na ně házet hračky, abych je odstranil ze své cesty. Jo, akorát, že oni se... You have 4 kont... Aha, jo, oni už mě drblí, takže... Jo, to jsem netrefil úplně. Dobré, já to zase ne... No, tady to hoď dozdí, ty blboune. Dobré, jednu máme. Jednu máme a chutě hostí známe. Jenom doufám, že... Jo, já potom, já musím najít 20... Musím najít 20 těch mincí, jo. Abych měl tady toto další extra continue. No, tak to nevím teda, kamaráde. Kamaráde zlatý. Jestli se mi to podaří, no, protože... Teďka tam zase zůstal stát, si to tam prohlížel, vole, jak svatý obrázek. No, dobré, tak. To by bylo. Tam máme klíček, takže nevím úplně, jestli se mi to bude dařit takhle. Tak, tak. A pokračujeme dále. Jo, a tady myslím, že jakási ta palíčka tady byla. To jsem si jenom všimnul, že vlastně vy musíte, no a tak to nebude tak lehké. Že vy musíte tady mydlit ty kýsně, jo. A aby oni po vás neházeli ty, ale nevím přesně úplně jaký to má tady smysl, kolikrát to musím rozmlátit, jo, asi to tolikrát. Dobré, zavřete se, neházejte tu do prdele, no už jsem to podělal zase, kurňa, no tak to bude vřítí tady tohle, doufám, že se to aspoň nějak saveuje. Dobré, já jim nesmím dovolit hlavně, aby se otevřeli, a jenom, že mě hitují aj ty kýsně, blbe. No, já se jí nesmím ani dotknout, no auč, vole, no to je vřítí prostě tady tohle. Hraje nám tu muzička, sice vánoční, to je krásné. Jo, ale oni ty krabice už se tady nedodělávají nové. Tak je to dobré. Což... Ježíš, tak se o to nezadrbávej, ty blboune. Jako co on dělá, auč, vole, to se... Kurňa, tak mydlí tu krabici, debilní. No, dobré, děkuji vám za ty dary. No. Dobré, máme 12 mincí, ale o tolik životů jsme přišli. Jej, damane, no tak to není vůbec vánoční a klidná hra. Dobré, ty mi už tady nic neříkej, prosím tě. Zas tady je ten dědek. Dobré, prosím tě, nepotřebuji poslouchat ty tvoje pindy, jo. Save successful, jo. To si pamatuju, tady toto. Tu kontrolu těch lístků. Jo, dobré, prosím, ty se tam nadechuj, ale indie. Jakási indie. Jo, a teď už asi bude ta kapitola na té střeše. Protože už se to uložilo. Save successful, tak je to dobré. Takže ještě já se tady ještě mrknu. A zkusíme ještě kousíček projet, jo. Jo, já si to pamatuju. Tady jsme museli, jo, takhle. Tady jsme se museli vyhýbat tady těmto věcem. Jo, no to tady nějak vychází takhle, že vlastně to stíháme, jo, než se tady přiblíží. Než se tady, jo, takhle, super. Tak, jo, aha, boom. No teďka se mi to úplně nepodařilo, takže tady počkáme, jo. Teďka utíkáme, tady je... Počkej, ale jak se tady to šipka dolů nefunguje, tak jak se skryju? Asi shiftíášem. No, ups, no. To jsem přesně čekal. Počkej, utíkáme. Jo, aha, já už to chápu. Ono mě to nezraní, ale ono mě to vrátí nakonec toho vagónu. Jo, dobrý. Takže ono mě to jenom zpomaluje vlastně, takhle.
Ale já se neskryju, já to neumím. Já to neumím se skrýt, jak to je, protože mezerňajzem se skáče, to bude rychle, tak. Než on to tu proběhne, dělej, tak, super, no to vyšlo krásně. Jo, tady vlastně dole je indikace, která nám ukazuje, jak moc, no dobře, to se mi nepovedlo, jak moc ještě jsme daleko od toho tuláka. To byl jakýsi ten hobo, nebo jak se to jmenuje, to jakési hobo. No já nevím, jak se mám tu skrývat, to se na mě nezlobte, ale to já nevím. Ještě, že mám to tu neubírat ty životy. To je asi bonusová úroveň, že tady mám možnost sbírat ty mince, což se mi zatím jako úplně nedaří. Jo, jak můžete vidět, nevím, kolik jsem jich celkem sebral, ale potřebuju tu nazbírat aspoň do těch 20, abychom měli tam další život. To je pro mě je to priorit. Aha, já to musím přeskakovat. Takhle. No jo. Ale jak to je takhle, tak to nevím teda, co tu mám s tím porábat. Tak toto přeskočím, jo? To ještě bych chápal. Aha, ono to asi musím tím double blbcem. Už jsem se to naučil, ty vole. Jo, takhle, já tady mám přebíhat. No akorát to se mi úplně nepovedlo teďka, takže tu zůstanu viset. A taky nevím, jestli to je jakoby celá kapitola tady tímto, nebo jestli tu ještě pro toho tuláka budu muset něco dělat. Já vím, že on se tam nějak potom ztrácel, nebo já nevím co. Tak tady počkám, to nemá smysl, on se asi ale pohybuje. Tak já asi tady nemůžu tolik marnit čas a viset tady a koukat tady po vírech, jo. Dobrý. No to mě tady zase drblo, ale minci jsme se brali, tak je to dobré. Tak. Super. No to jsme nesebrali minci. Tak, teď vyskakujeme. Jo, rychle se vyhnout se tomu semaforku. No, krása. Teď se mi podařilo se skrýt. Tak, výborně. Vyhnout se, no super, vyhnout se semaforu a skočím přímo do něj, ty vole. No to je semafor, ale návěstidlo, aby někteří železniční experti mě tady nehejtovali. Dobré, prosím tě. Zase se tolik nestalo, abys to musel tak řvát. Dobré, ale utíkáme, bo čas kvapí, ty vole. No, pochopitelně. Do prdele tady s tím. Já nevím, jak se mám, tady mi to ukazuje šípku dolů, vole, moudře, jo. No, ups, no. Ups, to řeknu, jak si pšouknu, vole. A ne, jak mě tady sejme, co si, z jakého si vagónu. Jo, on už je na konci, tam ten. On se taky totiž pohybuje. Já jsem sotva v půlce. To je, vole, to je dlouhé, jak 14 dní před výplatou tady tohle. No, dobré, teď se to skrylo, tak tady počkáme. To asi takhle mělo tady být. Dobré. To je na hovno tady tohle. Já to neumím ovládat, já se neumím skrýt prostě. Jo, šípka dolů to nic nedělá. You have lost sight. Try again. Aha, takže to si děláš jako teďka, že já to budu opakovat celé, jo? Teďka to budu celé opakovat. To si dělá fakt ze mě. No nic. Já se nebudu tady rozčilovat. Přece jenom jsou ty Vánoce, tak bychom tady měli být v klidu aspoň jednou v roce. No, tady byla jakási kulička. Ale on je rychlejší. No, to je vřítí. Protože ty semafory jsou tak blízko za sebou. Dobré. Jejda, mané. Já to asi nedám, jako tady tohle. Tady mám... Počkej, že bychom to dali? No neděj si ze mě srandu. Kurňa. No ty děkujeme za ty dary. Tady tohle. Safe successful. No nevěřím vlastním očím, že jsme to udělali. Já už tady ale na toto močím.
Jo, tady si prohlídneme nebo neprohlídneme si tady tuto cutscénku. Jo. Beat do Polar Express. Jej, damane. Tady budu tady lyžovat. No to je krás, ale to je pěkné, to zase je oproti tomuto, oproti filmu, tady jsou aspoň nějaké přidané věci. No jej, damane, ale nevím kam mám jet tady vůbec. Vyhýbáme se, jedeme tady na tom. Jo, krása, skáčeme, sbíráme ty mince. Počkej, ale já si úplně přesně nepamatuju, jestli to nebylo v tom filmu. Tady, že jsme jeli na jakýchsi lyžích. Jo, to si úplně nepamatuju, že by to tady bylo. Ale každopádně si myslím, že bychom teda mohli dokončit aspoň tady tuto kapitolu. Jo, já tady musím asi nějak, teďka už to chápu, tady je zase nějaká indikace dole, jo, a no, super, a teďka se to zadrbalo celé. Dobré, jedem, ty vole, jakási šárka záhrobská, vole, nevím, jestli to byla lyžařka, nebo, vole, jestli hrála ping-pong, nebo co dělala. No, už jsme tady lehli, padli jsme za vlas, prosím tě, můžeš se zvednout, ty bezďáků. Jo, my musíme nějak ten Polární Express tady dohánět, ale nevím úplně přesně, kde on je. Jo, my jsme ho tady sice někde podjeli, jo, tady jakýsi sněhulož. Jo, tady on jede, takže my to musíme tady nějak dohánět. Pak bude ta strojovna. Jo, to si myslím, že teď se to tu nějak obrátilo, nevím jak, já jsem nic nezmačkl, takže si to tady dělá co chce. Já vím, že bych měl sbírat ještě do toho ty mince, jo, ale já jsem rád, že se tady vyhnu vůbec tady těm stromům a těmto dřevům a pro mě je hlavní to vůbec dokončit, jo, abychom to nemuseli pořád neustále opakovat, jo, a aby to zase nebylo nějak extra dlouhé, protože vím, že už jako určitě jsem přesáhl 40 minut, že už se blížíme se k hodině, jo, zhruba, takže asi takhle, takže, no, dobré, vstávej, země vstává, polní tráva, stoupá jemně puls, jo, takže asi takhle, super, takže jsme pod tím vlakem, jo, tak nějak zhruba, takže doufám, že se to nepodělá, protože tady tyhle ty mise, jakoby, nebo tyhle ty úkoly, nebo jak bych to řekl, jo, to bylo, myslím, že 15 misí má tady tato hra v těch 6 kapitolách, jo, takže podle mých výpočtů už by potom mohl být konec tady téhleté kapitoly střecha, jo, takže příště už si zahrajeme potom strojovnu a zpět na palubě, jo, a v tom posledním štědrodenním videu bych potom chtěl to dotočit, jo, a vlastně už se tam dostat přímo k tomu Santovi na ten severní pól, takže doufám, že se mi to potom podaří. Jinak se tímto omlouvám Dualíkovi a vlastně všem, kteří nemají rádi dlouhé video za tuto délku, jo, ale jak už jsem říkal, já nemám úplně tolik, jak, dobré, vstávej. Nemám úplně tolik času, jako nebo možností těch dílů dělat tolik, takže proto jsem se rozhodl to udělat aspoň takhle, abychom... Dobré, vstávej, prosím tě, prosím, co proto musím udělat, aby si vstal? Jo, takže jsem se to snažil udělat aspoň takhle, najít nějaký kompromis, jo, abychom to za prvé to stihli dohrát a za druhé, aby to prostě nebylo až tak jako extra dlouhé, jo, vím, že tady tento díl dlouhý bude, ale můžete sami vidět, že, no, dobré, vstávej, jejda, mane, on se tu vždycky vyvalí jak medvídě, nevím, kam tu mám jet teďka, on se vždycky zvedne, ten bezďák, no to je tež, jo, jsme tu měli jet asi tady v tomto koritu, jo, teďka tam skočím, máme zpoždění oproti tomu expresu, ale tak doufám, že
Doufám, že nám to umožní dojet do cíle, protože jestli ne, tak já už to stejně udělám mimo záznam. Takže tady to už jsou poslední okamžiky z tohoto videa. Já to potom možná asi prostříhám, jo, že tam nebudu dávat celou tu... nebudu tam dávat celou tu jízdu na té střeše toho vlaku, jo, protože to by bylo opravdu nadlouho, takže já to potom nějak prostříhám, takže možná by se mi to podařilo nějak potom jakoby zhustit aspoň třeba na stávej na těch 45 minut, jo, nevím, jestli se nám to podařilo, asi ale ne, jo. Teďka nevím, prostě jede tady vlak. No, nepodařilo. Takže, vážení přátelé, to se dalo přesně čekat, že se mi to nepodaří. Takže já už se s vámi pro tento díl rozloučím. Pokud se vám líbil, i když vím, že byl takový celkem rozporuplný tady, že se mi to úplně nedařilo dneska, tak vás poprosím o lajky a komentáře samozřejmě a taky pochopitelně o zvonké odběry. Všechno mě tady potěší a zahřeje u srdce, takže asi takhle. Dobré, a uvidíme se teda u příštího dílu vánoční série, což teda bude LEGO 40499 a budou to ty Santovy sáně, takže vy už se těšte na ně. Takže to už je pro tento díl opravdu všechno, vy se mějte krásně, užívejte si advent, skládejte básně a ahoj. Jump, you've got to jump. Got it? I've got it. Ready, set, go.